Sponzorem pořadu je czc.cz, prodejce výkonných herních notebooků Lenovo Legion. Dámy a pánové, vítejte u spožděného Indian Showtime speciál. Já jsem Fiola a dneska vás budu provázet Showtimem. Nebudu tady sám, budu mít tady hosta, Jana Zeleného, který měl také spoždění, ale kvůli nám. Hrajeme si na České dráhy. Dneska to máme celkově takové jako mašinkové, protože budeme hrát mašinky, budeme mít tady tvůrce mašinek a pokud nevíte vůbec, co jsou mašinky, tak za mnou už běžej a Gelu je tady taky a bude to hrát celou tu dobu se mnou, takhle s náma. Takže vy uvidíte jeho playthrough mašinkama nejnovější verze, která už je víceméně více jak rok na Steamu. A jak funguje Showtime je ten, že vy můžete sledovat živě, pokud se díváte ze záznamu, ahoj záznamáci, ale jinak, pokud jdete živě, můžete s náma chatovat prostřednictvím indian.tv.cz, kde můžete použít tak zavináč téma a ptát se na našeho hosta, teoreticky i mě nebo Gelua, na cokoliv, co chcete dneska ohledně mašinek. Takže teď se něco děje vzadu? Co se děje? Nic se neděje? Dělám jakože nic? Takže jediné, co nám zbývá, je začít, ne? Tak začínáme! Indian Showtime speciál je tady! Tak jo, jsme tady a mám tu čest přivítat Showtime speciál Jana Zeleného. Ahoj. Ahoj. Čau, musím ti podat ruku. My jsme se ani moc jako nepozdravili, protože ty jak jsi přišel, my jsme tady řešili to zpoždění naše dnešní a technické problémy, ale vyřešili jsme to. Tak jak se ti sem jelo do té Prahy? Já jsem stylově, jel jsem vlakem. Vlakem, tak já, samozřejmě. Takže si píšeš si jako při jo, byl to feedback poznatky. Úžasný. Jak to má a nemá hlavně fungovat, takže super to bylo. Jan Zelený je tedy tvůrcem hry Mašinky. Je to tvoje taková vize, jak udělat správný transport tycoon, že jo? V podstatě jo, já jsem si to od malička chtěl zahrát, takže proto to dělám. Počkej, chtěl jsi zahrát jako 3Dčkovou verzi Transport Tycoonu, nebo jak to myslíš? Transport Tycoon tady je? Zahrát si pořádný tycoon jako tak, jak si ho představuju, takže proto ho dělám. No. A v čem si myslíš, že teda je největší jakoby výhoda hrát tvůj tycoon? Protože je samozřejmě evidentní jedna, je to 3D. Ale co dalšího? A je tam spousta zajímavých věcí, třeba ekonomický model je z mýho pohledu daleko zajímavější, není to o penězích, je to blíž k takový deskovce, je to hodně o žetonkách a je to složitější, je to taková kombinatorika, ale zároveň tak jednoduchý, aby to mohly hrát i děti. A zároveň tím, že je to 3D, tak tam je spousta nových možností, jako třeba, že můžeš sednout dovnitř a projet se tím vlakem, přesednout do vagonku, kochat se z okna. A je to hodně takový relaxační, není tam většinou žádný závod s časem a podobně. Když si vymýšlel ten koncept pro to, jakým způsobem stavět koleje, jakým způsobem budovat vlastně celou tu mapu, čeho ses odpíchnul? Protože je tam jasná inspirace, když se podíváme, je tam grid, který známe například z Transport Tycoonu, ale není to přímo kopírka, nedá se říct, že to je kopie, protože už jenom kvůli tomu přepínání mezi těmi módy. Jinak my dneska máme možnost vám ukázat samozřejmě i záběry z té hry napřímo, nemusíte koukat jenom na nás, ale to naše režie zatím neví, tak teď to ví. takže například dneska uvidíte i hru, jo, když se budeme o něčem bavit, ale odkud teda inspirace největší? Ta inspirace určitě je největší z Transport Tycoona, ale samozřejmě je tam inspirace i z Railroad Tycoona 2, tuším, ohledně vylepšování zastávek, vylepšování třeba i budov, která už je trošku navíc. Mm-hmm. Ten základ tam byl daný. Ale v podstatě na něm jsem stavil, časem jsem zjistil, že mě to nevyhovuje, že tam chci něco přidat. A dokonce jsem se dostal do té situace, že naopak hráči, kteří Transport Tycoon znali, tak měli problém hrát mašinky, protože měli pocit, že to znají, že jsou doma. Ale je tam spousta nových věcí a už v podstatě to bylo na škodu, že k tomu přistupovali už s tím předsudkem, že to bude stejný. Mm-hmm.
No, jedna z věcí, která je opravdu jakoby jiná přímo, je to, jakým způsobem se dá upravovat jednak terén a druhým případě, jakým způsobem pak můžu s tím terénem pracovat a dělat zatáčky. Mm-hmm. Já vím, že jsem si dokázal teď v mašinkách dělat takový ohromný výhybky, který jsem kdysi v Transport Iconu v podstatě ani nechápal a nevěděl jsem, jak udělat. A zde ten 3D prostor hodně pomáhá té orientaci. Jak na to nahlíží lidi? Jakoby feedback těch lidí, co to zatím hrajou, tak je jaký potom roce? A ten feedback je úplně neuvěřitelně dobrý. Já si to hrozně užívám, ta komunita kolem toho vznikla a žije a rozrůstá se a já jsem jim hrozně vděčný. A naopak jsem dospěl k závěru, že většina, spousta hráčů to hraje líp než já. A ale opravdu, já jako nemám tolik času to hrát, já většinu času to vyvíjím, takže... Tak ono tak bývá, že vývojáři pak nehrajou, jenom koukají na let's play. Je to tak, ale právě díky tomu se oni daleko líp naučili tu hru hrát a v podstatě ty křižovatky, kterých jsi zmínil, tak jsou často mnohem sofistikovanější a já jenom nestačím zírat, co všechno v té hře jde dělat. Co znamená ta červená šipka? Jinak vítám. Gelu se konečně ozval. To znamená, že někde v následujícím bloku je plno, že tam někde jede vlak. A já už ho vidím, ale v podstatě se stalo to, že celý ten blok je jeden velký, ty jsi ho neoddělil nikde. Takže hra to poznala. Funguje to jako blokový signál, ale je tam i čím Gelu není signály. Slyšet, takže já to musím zopakovat. Gelu se ptá, jestli to funguje jako PBS. Ne, už vím, nefunguje. Path-based signál tam nejsou. Aha. Jsou tam blokový a jsou tam chain signály. A stejně jako třeba například používá výborná česká hra Factorio tuhle kombinaci, dá se tím vyřešit všechny situace. Mm-hmm. Samozřejmě není to tak příjemný jako... Ale je to tak pro lajky, ale... aby jsme jim to vysvětlili, to, co Gelu dělá. On dává semafory postupně na ty jednotlivý, na tu dráhu a pointa je, že vlak bude projíždět a tím, jak bude projíždět, tak vždycky od semaforu k semaforu uvolní cestu. Je to tak? Pozor, Filipe, není to semafor, je to návěstidlo. Já se snažím, já to ale říkám těm lidem, kteří jako se tomu, jako tomu, jo, ale ano, návěstidlo, omlouvám se všem. Neříká se zatáčka, ale oblouk. Dobrý, oblouk. Ne, já si tohohle feedbacku hrozně cením, já jsem se spoustu věcí naučil, ale je to, jak říkáš, v podstatě tím odděluje bloky tak, aby se dalo na jednu trať poslat více vlaků a ty se nesrazily. Mm-hmm. Srážky jsou v téhle hře možné a dochází k ním u neskušeného hráče často. A nebo když chceš schválně, ne? A nebo když chceš schválně, tam i tlačítko ignorovat návěstidlo. Což v mnoha případech třeba u Transport Iconu zrovna i třeba chceš. Tam se dělaly věci, když si potřeboval otočit ten vlak, nebo když se s náhodou prostě udělal nějakou blbej oblouk. Bych to řekl správně, blbej oblouk a potřebuješ ho vrátit zpátky. Ale dobře, tak tohle to je ta hra. Já bych chtěl ještě jenom připomenout, že v průběhu dnešního streamu se můžete i ptát a máme tady jako komunitní dotazy, a mezi které patří například, moment, mám to tady připravený, Tulda, který říká takový dotaz. Je stejně náročná 2D a 3D část, po nějaké době mi spadne FPS až na nějakých krásných 10 FPS. V případě bude ještě provedena optimalizace. Já začnu od konce. Optimalizace určitě provedena ještě bude. Já v podstatě neustále vylepšuju i engine, i hru. A zrovna nedávno se hodně zrychlila ta konstrukční část. Ale těžko říct, co z toho je náročnější, záleží, jak je kamera odzoomovaná, jaká je zrovna grafická karta. Pracuju na tom. Ono, ten dotaz jsem vybral hlavně i z toho důvodu, že ne, že bys vyloženě, bychom ti tady chtěli teď smažit za bugy, protože pokud vím, tak hraje jasně v Early Accessu stále. Takže stále je ve vývoji, ale ona je taky ve vývoji docela dlouho. Než ses odvážil jít na Early Access, tak jak dlouho to trvalo? Máš pravdu, vývoj trval 7 let, tak nějak pokoutně do šuplete a až po 7 letech jsem hru oznámil a přidalo se ke mně několik šikovných lidí. Rok jsme na té hře dělali spolu a teďka ta hra je rok. Fairly Accessu, takže dá se říct 9 let vývoje už si vzala. To je šílený. Já jenom, oni tady jako zkoušejí experimentovat za tím, co my si tady povídáme. Ale pointa je, že tam se nic nehýbe a není žádný obraz na nás, tak možná bychom mohli přepnout na nás. Zatímco, než vyřeší technický problém kluci vzadu, tak děkujeme. My jsme taky krásní, nejenom ta hra. takže super. Takže už můžete i vidět ten dotaz. Takže to je taky super. Zavináč téma, pište dál. Ale důležitá věc. Jak hra se posunula z toho Early Accessu? Jakoby je jasný, že jsi šel s nějakou verzí do Early Accessu a byla tam, myslím, tam, ta hra je rozdělená na určité epochy. A tam byly dvě epochy, pokud vím? Byly tam dvě epochy z historických vlastně plánovaných 7 epoch.
A s tím, že v průběhu LXSu tam přeskočili další dvě, takže kontentu v té hře je minimálně dvojnásobek, ale zároveň se přidali spousta dalšího, jako je rychlejší typ tratě, feature tam je spousta, fyzika přibyla nová, dá se... Bereš ty epochy i zároveň jakoby roadmapu pro to, kdy bude hra kompletní? To znamená, až bude 7. epocha, tak je konec? Až bude 7. epocha, tak je konec s vlakama. A historicky... Začnou epocha jedna autobusy? Ta začne asi dřív, protože my už v podstatě jsme blízko toho mít nachystanou silniční dopravu. A pak se budeme nějakým způsobem postupně soustředit na, snad na tu leteckou, ale v průběhu času by měl doskočit Steam Workshop, už tam vznikají mody, v podstatě ta hra podporuje mody od začátku a zatím není jak je šířit, takže ty mody už jsou rozpracovány a multiplayer. To bude velký téma, toho se trošku bojím. Je tam základ, hra je od začátku vyvíjená s ohledem na to, že jednou bude multiplayerová. Mm-hmm. A už tam nějaká verze dokonce fungovala, ale byla moje amatérsky naimplementovaná. Teďka už jsem trošku chytřejší, už to asi přepíšu. Ale v průběhu příštího roku bych chtěl ten multiplayer taky začít. Tady je jenom taková jako věc, ty ten engine, na kterém ta hra běží, píšeš kompletně sám. Platí to i do dneška, protože jak ten tým se vlastně rozrostl, což si mimochodem se ptal i Boreček 04, o kolik činů odpuštění se vývojářským rozrostl, respektive tak pracuješ na jádru jenom ty sám, nebo? Programátor jsem tam jenom já, ale když počítám třeba skriptera, je tam jeden člověk, který je obrovský šikovný, Pavel Navrátil, a ten mě pomáhá i s designem, v podstatě je to takový největší kritik, taková první vlna. A Pak tam je několik grafiků velice šikovných, je tam jeden zvukař, je tam jeden hudební skladatel. A fíha. V podstatě jsem trochu zapojil i ženu jako přes community management, řekněme. Tam mě pomáhá, třídí maily, na který třeba se mám teďka soustředit odpovědět a podobně. Ale takže to není všechno, já nevím, do jaký míry tohle povoleno říct, ale tak samozřejmě vám se taky narodilo děťátko. Jasně. Takže jak tohle to funguje potom? Protože ty jsi dal výpověď, pokud víme, minulým roce, vlastně v průběhu. Ne, je to pár měsíců zpátky. Je to čerství, jo, pardon. Ale respektive 4 měsíce jsem doma zhruba a makám na tom full time, no, dá se říct. A to znamená, ty jsi předtím pracoval pro Bohemia Interactive, a teď najednou seš na volné noze, respektive full time na mašinkách, tak jaký je to osvobození? Jaký je ten kontrast mezi tím, když pracuješ v tom týmu firmy, jako je Bohemia? Je to úplně něco jiného. Mm-hmm. Spousta věcí je lepších samozřejmě. Já si to obrovsky užívám, to, že se soustředím na to, co mě prostě naplňuje už spoustu let a konečně to dostalo ten pravej jakoby příděl mýho času. A spousta věcí samozřejmě jako jsem trošku víc asociál, takže jsou tam i věci, které mě třeba chybí. Ale je to super, já si to hrozně užívám. A když jsi zmínil Elišku, s ní to funguje tak, že já jsem hrozně rád při všech prvních věcech, které v životě v podstatě zažívá, protože jsem u toho, jsem doma, ale přes ten den i žena mě maximálně podporuje, abych pracoval na mašinkách a jakmile padne třeba 8. večer, tak už v podstatě jedu non-stop, takže já už mám většinu pracovní doby v noci, končím třeba ve 2, dopoledne spím a odpoledne tak nějak vyvím a občas se jdu podívat na Elišku, takže je to takový příjemný, je to takový rodinný. Je zajímavý, že to vlastně může fungovat, je to fajn, to je dobrý, jako si říká, všechno je stabilní, všechno je v procesu, všechno se hezky sedá. Jo. Takže neprožíval jsi krizi chvilku takovou tu, jako, tyjo, co když se to nebude dál prodávat, co když nebudou peníze, jakoby ten impuls k tomu samozřejmě přestoupit i v procesu toho early accessu, vyvíjet dál mašinky, přeci musel být spojený s tím přemítáním, jestli je to ekonomicky zvýhodný, jasně. Nebo jako... Samozřejmě nedělám nic s horkou hlavou, všechno si promýšlím, tím spíš moje žena, která mi v tom promýšlení taky pomáhá, ale v podstatě šlo o to, že od začátku ty mašinky už před vydáním se tvářily, že by mohly minimálně mě jako jednoho člověka v pohodě udržet na full time. A ten důvod, proč jsem dlouho váhal, proč jsem v podstatě to neudělal už někdy v tom říjnu loňského roku, tak byl nejenom nějaký plán v Bohemce dodělat věci, které jsem měl rozdělaný nějakým způsobem. Já jsem ani nebyl moc vychovávaný v tom prostě se do všeho vrhat po hlavě, dělat prostě věci na svý triko. A bylo to prostě nějaký přemítání, nějaká doba, kdy jsem se prostě rozhoupal a udělal to. To je super. Tak ještě jenom dodatečně gratulujeme k tomu rozhoupání. Jenom pro vás teď jako pro výváře, tohle je vždycky ohromný krok. Jít indie
když máte svoje takzvaně jisté, ty jsi měl asi dost práce, ne? Kdyby s Bohem se řekl, jo, dejte mi další práci, tak asi by ti nakládali dál, ne? Já myslím, že jo, určitě jo. Obzvlášť člověk, co dělá sám engine, to, tyhle ty lidi, ty jsou nepostradatelní, co vůbec Bohemka jako dělá bez tebe. Ne, tam je spousta šikovných lidí, já se o ně nebojím. Pojďme se podívat zase do chatu. Máme tady jeden dotaz od Simona Benese, který říká, plánuješ dobře jmenovat, protože jestli do hry se dostane silniční a letecká doprava, tak to jako budou, jak by to bylo, mašinky, autická, buzy. No, nemusím, protože v podstatě já jsem ten název vymyslel, aby to byly teda český mašinky, ale zároveň, aby to teda vygooglil i nějaký třeba anglicky mluvící hráč, fanoušek, ale až po tom přejmenování, až po zaregistrování domény, oznámení toho jména, tak jsem se dozvěděl, že mašinky jako slovo existuje, je to slovo z ruského jazyka, v překladu znamená malý autíčka. Takže už to tam mám prostě. Mašinky jsou malý autíčka. A autíčka už jsou obsažený v názvu. Tak to je dobrá náhoda teda. Je to úžasná náhoda a dokonce to pomohlo i komunitě v Rusku, protože setkal jsem se s názory jako pojďme mu pomoct, je to náš člověk, pojďme zabrat, pojďme rozšířit informace a podobně. Ale zároveň mě napadlo, že vlastně, nebo jako jedna možná odpověď je to, že si klidně bém, jo, to nebudu copyrightovat, jo. To je můj názor je takový, jako, že většina hráčů, co hraje tyhle tajkuny, stejně začíná mašinkama. Vždycky no, začneš tajkuny prostě mašinama. Málo kdy začneš v Transport Tycoonu, možná někdo začne i autobusama z těch zbylých peněz, co postaví ale mašinku. Takže jako stejně všichni jedou mašinky. Takže je to tak, no. Ty další jsou... Ale to je důvod, proč jsem s nima začal já, že jo? Jenom taková blbost, jako říkal jsi, že tam budou jako ta letecká doprava? Plánuješ i letadla? Plánuju časem i letadla. A víš, tam... že multiplayerzy jako hry jako nesnášej? Já vím, tak bude to třeba zakázat, uvidíme, no. Ne, to zakázat. A nebo nebudou tak dobrý. Žetonu, jakože musí to být jako přesně. A budou pořád padat. Ideálně, kdyby jako spadli a mohli třeba jako spadnout na cizí vláček. Jasně, kdyby se používali jako naváděná střela. To by si jel skandál na Kotaku a všude. Já zase nechci, aby to mělo rating 30+, no, že? To už dneska taky existuje, že? Uvidíme. No, ale ještě k jménu. Ego Exclusive, já nevím, jestli tam objeví, snad jo, pardon, tak. Ahojte, ako pán Zelený přišel k názov mašinky, prečo ne například XXXX Tycoon? On myslí to, že prostě si zvolil prostě mašinky, což je, krom toho, že to je mega kreativní, hezký nápad, ale de facto máme tady hromadu Fever Tycoon, máme tady, že jo, ten Train Simulator, ale od Train Simulatoru máš i ještě jak se jmenuje? Trincim, tam je. Jo, přesně, vždycky to mají v je to názvu. Pravda, no. Je to pravda, byl to obrovský risk, a dokonce mě tenkrát napsali i poměrně matadoři z EA nebo odkud, že ten název je blbej, ať ho předělám. Fakt, jo. A fakt se našli asi jeden nebo dva. A já jsem u toho setrval a říkal jsem si, hele, buď to bude průšvih, anebo to bude naopak silná IP, prostě kterou budu moct jako se pod ní fakt... celý ten projekt zkovat a bude to prostě vyhledatelný. Mm-hmm. Ale já jsem tam měl spoustu názvů, který jsem zvažoval a právě spousta jich obsahovala slovo tycoon nebo simulation nebo cokoliv, ale nakonec se mě prostě, dokonce se to chvíli jmenovalo jinak, jmenovalo se to Logistics, ale to byla jenom moje snaha udělat to trošku vygooglovatelný. Ale pak jsem zjistil, že tomu stejně interně furt říkám mašinky, tak jsem jenom prostě vymyslel, jak to napsat, aby to nemělo šel. Takhle ono ve finále všichni hráči vidí, že existuje pár příkladů jako her, který zvolají crazy název. Špaluňky třeba. Obzvlášť Češi jsou v tom dobrý. Ale je tady další dotaz. Bernie se ptá, jak ses všechno o těch vláčcích naučil? Krom toho, že teda si měl je rád od malička, tak, ale naučit se je udělat jim ten fyzikální model správně, to asi není úplně jednoduchý, ne? No není to tak jednoduché. 8 let, já chápu. Ne, to 8 let, jako spoustu času si zabral třeba ten engine, jako ty mašinky tam teďka vznikají v řádu měsíců, jednotlivý kusy, když se rozhodneme, tuhle tam uděláme a bude mít takovýhle parametry, třeba ty parametry se ladí třeba týden, možná několik dnů před vydáním toho updateu, takže není to tak, že bychom o tom věděli všechno, my to v podstatě se učíme za běhu spolu s tím třeba Pavlem, který mě pomáhá s designem. Tak my si vždycky zjistíme nějaký parametry, ale pak se snažíme to zkroutit, aby to bylo zábavný. Má to být deskovka, nemá to být simulace, takže zaběhu. Já o tom naopak tak moc nevím, já jsem hrozně rád proto za tu komunitu, která mě neustále ty věci třeba opravuje, připomínkuje a vlastně to tím vylepšujeme. Dan Salieri se ptá, bude tam i nějaká kampaň za České dráhy, prosím? Kampaň
Je to takhle. Já v podstatě teďka se snažím tu hru udělat tak, aby ji celý světový trh nějakým způsobem přijal. Ale já jsem Čech, mám český dráhy, mám český vlaky hrozně rád. A já si říkám. mám český vlaky hrozně rád. A v podstatě proto třeba ta hra je modovatelná a teďka už dokonce jeden z modů, který dělá hračička. A přímo se tak jmenuje, nebo nickname teda, a jeden hráč. Hrozně šikovný člověk, tak ten už třeba má připravený český vlaky a vysloveně tam bude. Doufám, že se nám podaří udělat k tomu nějaký questy skriptovaný, protože i to se dá modovat. Mm-hmm. Připravíme třeba nějakou kampaň za to. Ale modely už tam vznikají už. Přemýšleli si třeba i na tom jít trošku moderně a některým hráčům nabídnout příběhovou kampaň? Nemyslím, není myšleno tak jako mít cutscény, akční sekvence, ale já nevím, jestli jsi o tom slyšel. Nedávno jsem začal hrát jednu takovou mobilní hru. Mm-hmm. Já teďko nevím přesně, Train Valley se myslím jmenuje, jasně. Ale pointa je, že tam normálně můžeš jezdit mašinkou. Jediné, co děláš, je, že tapeš a ta mašinka jede. Kupuješ vagóny, děláš si prostě jako a za ně dostáváš peníze z každý zastávky, kam jede. Jenže oni tam napasovali dobrý příběh do toho. Kde je tam jako konkurenční společnost, jasně, která se snaží potrhovat dědovu společnost jako vašeho dědy. A vy jako synovci bojujete za toho dědu a jedete tím vlakem rychlejc, musíš kupovat lootboxy a nějaké věci, aby byly rychlejší. Ale ta moje pointa je, že ten příběh docela fungoval i na tomhle malém měřítku. Nechceš něco takového taky mít ve hře? Chtěl bych, ale třeba mašinky už teďka obsahují 22 000 textů lokalizovaných, takže já nemám moc to skoro jak odvahu. Dragon Age, no. Jako počítám všechny jazyky, ono tam je spousta jazyků díky komunitnímu překladu. A já jsem něco takového chtěl, takže hra to podporuje. Jsou tam naskriptovatelný vysloveně dialogový okna třeba s tlačítkama, který odpovídáš třeba, můžou další questy navazovat na předchozí questy podle toho, jak dopadly. A už to třeba děláme, některé questy se zřetězujou, ale vysloveně takový ten příběh, který by začínal chlapcem prostě v době páry a skončil jako děda v době maglevu, je pořád trošku přitažený za vlasy, muselo by to být nějaká dynastie, nebo jako tím, že ta hra postupuje historickýma epochama, tak to bude. Vážně, já jsem si skrýt, ne? Tak můžou použít Animus nebo něco takového. Jo, ale jako modema to jde a dokonce už jsem viděl pokus právě od Pavla, kdy se ta hra tvářila jako karetní sběratelská hra, že jsi tam vysloveně měl kartičky třeba a nakupoval si za nějaký žetonky, bylo to zas hodně jiný. To je jako, dobrý. Je to možný. Jinými slovy, jako je stále možnost, jak modovat tu hru, což je to hlavní. A když někdo bude chtít, tak tu kampaň může udělat. Někdo třeba tak úžasný a chytrý, jako kdo sedí vedle tebe třeba. Kdo má rád ty mašinky a fakt by je chtěl mít tam ten příběh, který právě vymyslel. Jo, já doufám, jak je těžký skriptovat, jenom abys nám to přiblížil. Je to v jazyce Lua. Takže těžký. Ne, pro vás, jestli nevíte, co to je. Je to celkem těžký. Je to ta výroková hodně logika není úplně jednoduchá. Je to ale hodně rozšířený jazyk. Nejsou to krabičky, že by stáhl krabičky, bohužel. Ale je to poměrně jazyk dobře zdokumentovaný, spousta tutoriálů. A jakmile budeme vydávat tu podporu modování nebo Steam Workshopu, tak bychom chtěli na Wikipedii, která k mašinkám vznikla, tak tam vlastně doplnit třeba seznam všech skriptových funkcí a nějaký good practices nebo best practices a nějaký tutoriály třeba. Tak tady máte snad upcoming news o OLEDě prostě. To ještě potrvá, ale ještě potrvá. Těším se na to. Ten cíl je mít plnou podporu modování asi s plnou verzí, takže jak je vlastně daleko plná verze? Plná verze, já jsem netroufám odhadnout. Ale já jsem třeba plánoval původně Early Access na 2 roky, ale už rok uplynul, já jsem tam nějaký obsah jsme tam dostali, přibylo tam spousta feature, ta hra se obrovsky pohnula. A na druhou stranu pořád mám hodně ambiciozní plány, ať už multiplayer nebo ta letecká doprava, ta silniční, řekněme, že ta už nevyžaduje tolik úsilí. Mm-hmm. Ale ty práce je tam strašně moc, takže já se trošku bojím, jestli to za ten rok ještě stihnem. Na druhou stranu mě se líbí ten přístup nemít hru jako produkt, ale spíš jako službu. Takže ta hra může a stejně by i po vydání dál vznikala. A takže prostě lidi tam budou nacházet furt nový a nový věci, můžou tam přibývat nový questy třeba kolem Vánoc, nebo já nevím, furt to může být živý. Takže možná je dobrý nápad se zeptat tebe, tady Edigma 036 se ptá, budou tam mikrotransakce? A teď asi není to myšleno, on to tady myslí, jako že se tomu směje, jako, takže nebudou mikrotransakce, ale když mluvíš o přístupu ke hře jako službě, tak tyhle ty věci jsou důležitý. Přeci ten ekonomický model by ti neudržel třeba x let, řekněme 10 let. Ty potřebuješ podporu od těch lidí, která aktuálně tu hru hraje. Je to pravda, na druhou stranu mě to nikdy nebylo sympatický. Asi jsem pořád jako hodně ještě hráč.
než jako vývojář. Takže spíš budeš vydávat DLCčka, nebo? Já bych nechtěl. Já to, co jsem nasliboval, tak lidi kupovali tu hru s tím, že tam bude silniční a letecká doprava. Třeba spousta lidí se na to těší, na ten multiplayer. A já bych hrozně nerad sklouznul k tomu, že prostě řeknu najednou ne, zaplaťte $5, jinak to tam nebudete mít, jako to se mně nelíbí. Takže já bych tam chtěl dostat tyhle věci, které jsem nasliboval, a pak nad rámec těch, které mě třeba časem napadnou a bude to už po vydání hry, tak můžem zvážit to, že to bude třeba nějaká edice, která se bude jmenovat něco jako podporovatel nebo nějaký donator nebo něco, že třeba tam nebude tolik obsahu, nějak lidi nám můžou třeba pomoct s tím vývojem dál, ale nechtěl bych prostě jim říct tak a teď zaplaťte, jinak to tam nebude. Jako... Ne, tohle si hrozně ceníme, myslím všichni, jako hráči i jako vývojáři. Je to naivní, ne, ale já jsem... já myslím, že tohle to hráči ocení, jako obecně, vždycky, jako i my to máme rádi, jakože taky nechceme vydávat, víš co, DLCčka, tuny věcí, nebo dávat lootboxy, anebo dávat mikrotransace tam, kde to není vyloženě nutné. A taky za to hry kritizujeme v Indianovi. Mm-hmm. Takže lidi vědějí, jak na tom jsme obecně. Šimon Brander se ptá, v jakém programovacím jazyku je hra naprogramovaná, ne, že by ti to něčem pomohlo, možná to chce hacknout, tak bacha, co odpovíš. Jajaj, tak já si nějaký vymyslím, moment. Jaký C minus minus? Co to, assembler? Děleno, děleno. Ty jo, assembleru by měl celkem problém, co? Kluk. Assembleru je kousek taky, myslím, ale... Oh. Ne, většina hry je napsaná v C++, a zatím je tam použita knihovna nebo drivery DirectX, a s tím, že tam podpora do budoucna třeba pro OpenGL, ale řekněme C++, DirectX. Je to, že momentálně je hra hratelná pouze na Windows. Momentálně jenom na Windows, s tím, že zase, ale tohle už třeba nemám moc představu, kolik zabere času, já třeba s Linuxem tolik neumím, ale v průběhu toho vývoje s těma věcma počítám, takže všechno tam je zavrapovaný, ta hra neví o tom, na jakým systému běží. A jakoby ten engine tam doplní vrstvičku, která řekne, teď běžíš na Windowsech třeba, ale nevím, kolik to obnáší práce. No, ono asi jako přejít mezi těma knihovnama, mezi DirectX a OpenGL asi nebude asi na noc, na jednu noc. Ne, určitě ne. ale je pravda, že se to hrozně posunulo. OpenGL už taky, teď je ta nejnovější verze, která už se tvrdí mezi vývojáři, že je opravdu bezproblémová skoro. Tak schválně nám to povíš, doufám. Sejdeme se tady jednou a se šedýma vlasama a řekneme si. Trochu kehde, zpátky, AdamZen.cz. Není v plánu to, že když vlak dojede do stanice, tak se místo rychlého přetočení bude muset přepřahat a hráči na to budou muset postavit speciální koleje a signalizaci? To mě vždycky jako, ale pozor, to je jako dobrá věc. Já jsem si myslel původně, že mašinky to tak mít fakt budou. Že nebudeš moc otočit ve stanici. Ono, je tam už teďka, my tomu říkáme jedna z hardcore feature, kterou si můžeš volitelně zapnout, respektive když si zapneš hru na hard, tak už tam je třeba zapla. A tohle se zrovna týká ta feature, že vlaky, když dojedou na konečnou, tak se automaticky neflipnou, jakože by se jenom objevila mašina na druhé straně, ten vlak zůstane jak je a začne couvat. Má postihy na rychlost, má postihy na akceleraci. A vy to musíte vyřešit. Buď to třeba koupíte mašinu a zařadíte ji na druhý konec vlaku, nebo postavíte slepou kolej a dáte tam waypoint, aby vlak zacouval a vyjel popředu, nebo musíte udělat smyčku, kde se ten vlak otočí, případně musí zajet do depa, kde se otočí třeba automaticky. A neplánuješ i v Česku, takhle v Česku jsem našel, když jsem ještě byl scout, hrdý scout a chodili jsme na ty výpravy různě, tak jsme jezdili různě po České republice. A některý nádraží, já bohužel nevím kde, jestli to je prostě kousek od Prahy nebo někde dál, u Plzně, nevím, ale jsou speciální točny, který mají koleje, že se tam vlak najel, nebo respektive ta lokomotiva otočila se na jinou kolej, ale je to kruh a tohle by bylo super mít skriptovatelný, jakože ne skriptovatelný, je nastavitelný, něco takového, mít možnost i přesouvat ty koleje. Viděl jsem i ty, že v Německu mají, že najede vlak a znovu je to posune takhle doprava. Kolem toho jsem dneska jel, jo? To máme i v České republice, mám pocit někde u Český Třebový, to je. Hustý. Vysloveně, že ta kolej jede do strany, že se neotáčí. A to by bylo super tam mít, ne? Bylo by to super, ale nedokážu si představit, jak složitý by to bylo udělat vzhledem k tomu, že ty otočíš takhle jenom mašinu. Ale jakoby ta mašina bude možná v obráceně, ale furt na stejném konci vlaku. Ty bys musel tam zároveň dodělat feature, kde ta mašina se odpojí, projede kolem celého vlaku a zapojí se zpátky. Tak jsem to ale myslel. A to je takový trošku zlatý grál, ono to v žádný hře jsem to ještě neviděl, z těch strategií respektive. A mám nápady, jak by to třeba časem mohlo fungovat, ale tohle je zrovna taková jako královna mezi těma fičurama, kterou nedokážu slíbit, protože jsem neudělal zatím prototyp, který by fungoval. Ten problém je, že když ten vlak se chová jako celek, tak ty ho, když ho odpojíš tu lokomotivu, tak on ztratí přehled o tom, kde má další. Jasně, když projede návěstidlem, tak
tam se ukáže červená, že už tam nějaký vlak stojí a on ho nemůže zapojit třeba, musel by vysloveně musel by posunovací to. Třeba návěstidla. Bylo by to trošku složitější, navíc ten vlak by najednou se jakoby rozpulil, vzniklo by nový IDčko, mohl by si ho třeba přejmenovat, já nevím, vagóny na šestým. Jo, a teď zase, když ta mašina se spojí, tak který jméno vzít, jako vzniká tam milion drobných věcí, které jsou všechny řešitelné. Mm-hmm. A jenom prostě ne, trvat není to prioritní. Je to někde v mým to-do listu jako takový nice to have, ale zatím... To by mohlo být DLCčko, abych ho koupil. Jestli by ti šlo o to, až budeš mít hotovo a říct jako, DLC je točna profilu. Proč myslíš, že to neslibuju, abych to mohl oddělit? Přesně tak. A bude prostě, hra bude za 1200 a tohle bude za 5,5 litru. Prostě, protože to je prostě tak šílená. Já tě najmu jako markyťáka, člověče. Jasně, klidně. Takže to je to, ale na to je tady asi i další otázka navazující. Neplánuje se automatické přepojování vagonu, například lokomotiva odveze železo a připojí si uhlí a v další stanici zase něco jiného, třeba dřevo? Tohle to je hustá otázka, ale ona to je vlastně odpověď, co jsi takovou říkal, ne? Ono by to šlo udělat třeba v depu. Tam je to bezpečné místo, vlastně vy v depu můžete normálně myškou přetahovat vagonky mezi sebou a tohle, kdyby se zautomatizovalo, tak by to třeba šlo. Mašina odpojí vagóny v depu, za chvíli se pro ně otočí jiná, nabere je, prostě to si dokážu představit. Mm-hmm. Ale jedna z hardcore možností je i třeba hra na jedno depo, kde prostě je jenom jedno po celé mapě a musíte všechno napojit na tohle depo. Když koupíte mašinu, musíte ji dovíst z toho depa. Mm-hmm. A tam už by to třeba nešlo, protože by přepojovali vždycky na jednom místě. Ale tohle třeba je mod, který já jsem ho teda neskoušel zatím s jedním depem, ale je to něco, co mě teď hrozně láká, protože vlastně já jsem se tohle snažil vždycky, i když jsem hrál Transport Tycoon, tak jsem měl hrozně rád, že jsem si udělal takzvaně jakoby tu hlavní Jasně. silnici. No, oni tomu nebudete říkat silnici, tomu říkají, jak je to žíla? Ne? Říkají tomu nějak takové tepna, koridor? Koridor? Takže železniční tepnu jsem si udělal. A na to jsem napojoval vlastně všechno postupně, takže jsem měl pospojovanou, že jste se mohli vlastně z jednoho místa dostat na druhý. A tohle to je hustý. To se mi líbí. Co a dokonce tahle... Někdo udělal tohle, kruhy. Tohle je mapa nová, kterou vytvořil právě Pavel a jmenuje se Ostrov Island. A v podstatě, nebo Island, a v podstatě tam je ten vtip, že to depo už máte na mapě postavený. A ve chvíli, kdy hrajete na tu hardcore možnost na jedno depo, tak je to ještě víc hardcore, protože to depo už tam je určený přesně na kterém místě. Oh, takže je to v podstatě takový druh scénáře, koukám. To je trochu scénář. Trochu scénář. Začnete mapu a jsou už tam. Ale my tohle chceme podporovat. Třeba tam bude v podstatě scénář, když to takhle... Ono už je to dokonce ve složce scenarios, takže ono už to s tím počítá. Bude tam třeba časem jedna z myšlenek udělat třeba přístav a vlastně všechno se bude vyměňovat v tom přístavu. Bude to zase jako centralizovaný a podobně. Těch nápadů je spousta. Tohle je jeden z nich. Vauger se ptá na takovou zajímavou věc. Dobrý podvečer i tobě. Je možnost nějak Honzu podpořit i jinak, než jen koupí hry? Já vím, že ty máš Discord komunitu, takže minimálně tam se dá, ne, podporovat. Podporovat, myslím, že tím můžeme o tom mluvit, o té hře, to je takový to evidentní podpora. To je super, jo, ukecat kamaráde, ať si to koupí. Ale i něčím jiným, než koupí hry, můžou se lidi přidávat, kromě modování, i třeba k tobě do týmu, když budou umět tvořit vláčky, nebo možná přijde někdo s geniálním řešením, jak udělat napojování. Určitě já jsem tomu otevřený, když třeba umíte dobře grafiku nebo jste dobrý zvukaři nebo já nevím cokoliv, tak napište, nějak se domluvíme, zkusíme třeba vymyslet, pokud bude ten prostor v tom týmu. Zatím třeba nenabírám programátory, protože ten engine je, včera jsem na to zrovna koukal, má 20 MB ty zdrojáky a to bych opravdu nechtěl nikoho, jako aby si škobal vlasy, je to obrovský. Ale... Je to jenom kvůli tomu? Nebo je to třeba i trochu stránka ega? Jako nedělit se s někým, kdo by... On ten zdroják vzniká 9 let, dá se říct, takže jsou tam místa, za který se úplně, jako na který nejsem hrdej. Uh-huh. A asi bych nechtěl, aby tyhle ty místa někdo tam, to je fakt šílený, jako některé místa bych přepsal, kdybych měl čas, teda fungujou perfektně třeba, ale opravdu nejsou hezký jako na čtení. No právě, není to tak, že kdybys měl k dispozici dalšího programátora, tak bys je mohl přepsat? Možná jo. Ale ono, ne, takhle, já to řeknu ještě jinak. Ono, když seš tam sám, tak máš třeba jednodušší merge.
Jo, když uděláš změnu, tak se... To je pro ty z vás, zase nevíte, co jsou merče, tak je to to, když dva programátoři vlastně pošlou stejné jako části kódu a vy je musíte spojit. Většinou se to týká třeba jednoho souboru, který editují dva lidi. Když upraví stejné místo dva lidi a pak se snaží to místo teda jako vyhodnotit, tak kdo měl větší pravdu. Když jsi tam sám, tak je to jednodušší, že jo? Jsou jednodušší merge, navíc je obrovská pohoda opravovat bugy. Protože já jsem vlastně rok úplně na začátku pracoval ještě na Mafii jako debug programátor a to bylo o tom, že mě vlastně přišel nějaký bug, já jsem zjistil, kde je zhruba a teďka jsem ho stopoval v tom zráku a teď jsem narazil, a tak to už je něčí jurisdikce, šel jsem za tím člověkem, ten třeba rozuměl tomuhle kousku a říká, no ale mě už přišly špatný data, zase se šlo za někým jiným, v mašinkách ne, tam prostě ve chvíli, kdy vznikne bug, tak vlastně tím, že mám celý ten codebase nějakým způsobem načtený, mám ho v hlavě, tak už vím přesně, do kterých míst kouknout, ověřit a vlastně strašně rychle lokalizuju ten bug a najednou z toho není frustrující záležitost. Ale naopak jako mám z toho takovou nějakou vnitřní satisfakci, když ty bugy řeším. Takže toho bych se taky nerad vzal, abych najednou narazil na cizí zdroják a nevěděl, co s tím. Výhoda dnešního vlastně vývoje indie je to, že si tohle můžeš opravdu udělat tak, jak chceš. Takže tak. Cokoliv ti vyhovuje, my jenom kritizujeme. Měl by si s někoho, my chceme mašinky dřív. A máš komu dát facku, že jo? Třeba. No, můžeš vždycky říct, ty sobě nemůžeš někoho vyhrožovat. Typu, hele, jestli to zítra nebude, jak tě vyhodím, ale zkus to říct nějaký útvívu prostě zaměstnanci. Viď, Gelu? Ano. Tulda říká, děkuji za super hru, koupil jsem hned po vydání. Děkuji. Mohu se zeptat, když se přidává nová epocha, s čím je nejvíce práce? Tvorba modelů, mašinek, budov, přidání surovin do stromu, nebo questy, nebo něco jiného? Spousta práce je s questama určitě, ale ty jsou teďka v režii Pavla. Spousta práce je s modelama a to tam hlavně časová. Jako ty modely vznikají, není nás tolik, vznikají třeba ty modely za sebou, až když se jeden dodělá, tak ten grafik jde na další. Mm-hmm. To bere hodně času, pak už třeba to balancování pravidel je strašně zábavný, protože to tu hru hrajem. A to už je prostě posledních pár týdnů, dá se říct, před updatem. A kolik procent času strávíš hraním? Já vím, že jsi na začátku říkal, že hraješ míň, ale kolik procent času to vývoje vlastně... Playtestovat to musí, že jo? No za poslední rok. Za poslední rok a půl zhruba jsem nahrál jenom nějakých 600 hodin. 700 možná, takže... Stále dost, ale... Možná za dva roky, no. Za dva roky 700. To není tak moc. Jako jsou lidi, třeba Pavel, který právě to hodně hraje a hodně třeba testuje ty věci a vždycky hraje od první epochy třeba do čtvrtý, aby zjistil, jestli tam nepřebývají nějaký suroviny a podobně. Tak ten už tam má, teď by mě opravil, ale 1500 hodin tam má určitě. Teď už se možná blíží ke 2000. Budou někdy tunely a mosty do oblouku? Ne. Říká se to zatáčky. Já se toho trošku bojím, protože třeba tunel do oblouku by okamžitě potřeboval underground pohled pod terén, kde by terén zmizel teďka do jaký hloubky, protože ty tunely se můžou křížit v různých levelech. Takže a navíc nějaký újíčko, tím, že teďka to tahám po čtverečkách, tak je to v pohodě, ale když bych to tahal ještě do kopce a do zatáček pod terénem... Když tam máš prezen pohled... Jakoby přímo z té mašinky nemůžeš udělat prostě, že tam objeví buldozer a pojedeš po... Jo, budeš bořit prostě do zatáčky a někde prostě vyjedeš a dokud nevyjedeš, tak to neplatí? Tak prostě... Tak jako šlo by to, nevím, jak by to zapadlo do toho konceptu, ale... Co? Bylo by to strašně zmatečný, vždycky by ses vynořil někde v jezeře. Nebo tady vidíte, že je dobře, že na mašinkách nepracuju já. Z mašinek se stala fakt úplně hrozná hra, ti lidi zkusel. My jsme tam měli takových blbostí, typu buldozer. Jako, a všichni by byli, to není realistický, žádný vlakový buldozer neexistuje. No, dá. Ty jsi to ale výborně hrál, už když to bylo v nějaký early verzi, jako už tenkrát tam vznikaly takovýhle věci. Jako, myslíš poprvé na game developer? Mně se to hrozně líbilo, jako takhle jsem to v životě neviděl hrát, aby někdo postavil třeba 10 nejsilnějších mašin a táhli jeden prázdný vagónek, ale... Já nevím, že jsme se takhle prostě viděli poprvé, ale to tak to dva, bylo 3 roky zpátky. Perfektní. 3 roky zpátky, co jsme se potkali na konferenci a já jsem si sedl a říkal ahoj, ahoj, no, tak jsme si sedli a on, no, to je mám myšinky. Já říkám, to je Transport Tycoon. A vlastně tam vznikl ten rozhovor, myslím první, že jsme natáčeli pro Indiana potom tenkrát, takže a já říkám, tak jo, tak já si to jdu zahrát. A pak se tam kecali jsme a tu hru jsem zbořil, ale... 20 lidí se chechtalo za náma, prostě to bylo úžasný. Tyjo. Takže máš ještě jde tu mapu uloženou? Si říkal, možná, jo, možná jo, možná jo. No a tam největší bylo, že jsem udělal tunel, ne do zatáčky, ne do oblouku. To nešlo. Nešlo. Ani nepůjde. Ani nepůjde. Ale dal jsem to jako rovně a mělo to jít, nicméně vlak zajel, fakt dlouhej,
tam bylo prostě kompletně. Vlak zajel, on už nevyjel. A my jsme řešili, proč to je? Proč prostě nevyjede? A on nevyjel, protože tam byl barák. Tam byl, on měl ten barák sklep a ten tunel šel skrz ten sklep, to si vzpomínám. Ano, přesně. Tak to jsme jako tenkrát, jako, a se líbí, jak Hanka vlastně seděla vedle tebe a měla potom dohrání, měla takhle seznam těch věcí prostě zapsaný, jo, to jsou všechno bugy. To bylo několik A4, my jsme tam každý den radši dali čistý papír, aby to nevypadalo, že ta hra je jako takhle early fázi, ale fakt jsme měli hodně papíru. Tak to byla snad alfa, to bylo v pořádku, jako. Mně se to líbilo. Jak je to s easter eggy? Respektive Shu se ptá, plánujete do hry schovat nějaké easter eggy? Nebo tam už jsou? Je tam spousta odkazů na literaturu, na seriály, i na knížky. Tomáš? Na filmy. Mašinka Tomáš tam není, protože z toho mám trošku jako noční copyright. Můry. Ne. Mně to přijde strašně creepy, jako mašina s obličejem. Jako... A kdyby mluvil? Jde to zmodovat, jde to i animovat ten obličej, klidně asi já. Ale... Jo, jde, ale fakt bych sám to tam nepřidám. Sám ne. Ale jako odkazů, je tam hodně skrytých narážek na všelijaký třeba seriály a něco tam je. Don Salieri opět, jo, dneska jede, Don Salieri. Mohou vlaky vykolejit? Vlaky nemůžou vykolejit, můžou se srazit. Já tam plánuju časem i možnost ovládat ten vlak z pozice strojvedoucího a pak v podstatě se ten vlak zničí i třeba velkou rychlostí do oblouku. I ten oblouk má nějakou omezenou rychlost a v podstatě by takhle šlo i zničit v budoucnu vlak. Ono to jde, ale AIčko zbrzdí automaticky. Ta ničitelnost teďko je tam určitě nějakým způsobem daná, že vlaky zastarávají. Je to tak? Musíš je obnovovat nebo ne? Nemusíš. Teďka to tak není. Uh-huh. Plánujeme zastarávání, ale já hrozně nerad beru lidem hračku. Já sám třeba nejsem zastánce toho, aby ty vlaky vypadaly čím dál tím ošklivějíc, protože někdo třeba může si tam opečovávat jednu párovku až do moderní doby, protože je to prostě ta jeho první nebo cokoliv. Nechci, aby měl fakt jako rozpadlou, zrezivělou, nejezdila. Takže půjdeme spíš tou cestou zdražování provozních nákladů. Pokud někdo bude dost bohatý, aby udržel ty párovky i v moderní době, tak ať si je udrží. Prostě budou efektivnější. Za emise vlaky, musí jo. Platit, že jo, za nějaké globální oteplování. Budete skovaný za něco takového, ale samozřejmě. Ale to prostě jenom, že ty žetonky budou třeba ubývat rychleji. No. Jo, to je dobrá tady věc, která už jsem navrhoval i já. Copy for Fun se ptá. Já bych se chtěl zeptat, jestli přibude někdy tlačítko zpět, aspoň o jeden krok, celkem bych využil, prosím. Je to v editoru, ve hře to není. A v podstatě ta cesta, jak to... Ono je to poměrně jako taková záludná věc, ono to přináší spoustu věcí, které tam třeba nechci, jakože jakýkoliv vstavení musíš neustále někde potvrzovat. A pak dáš build. Nejde mikrofon. Vypadlo nám, možná se nám vybila baterka, to by bylo blbý. Mohl bych poprosit o baterku? Protože se evidentně vybila baterka. My máme vybitou baterku! Jej! V přímém přenosu. To je normální. Vítejte v Showtime. Děkuju. Tohle je ta vybitá. Děkuji, Gelu. Perfektní. Vracím to tam zpátky. Vy vůbec nevidíte nic, to je dobrý, protože to je strašně trapný, to, co dělám teďkon. Všichni vidějí mašinky a... Prosím tě, pověz něco. Pověz nám něco. Už? Teď už by měl být. Nic. Jo, dobrý. Už jo, tak jo, pardon, do čeho jsem tě skočil. Zasáhla cenzura. Prostě Ctrl-Z nebude. Nebude. Ne, Ctrl-Z, takže... Je tam v podstatě to, že ta kolej stojí jeden žetonek a když ji zboříš, tak ti to jeden vrátí. To mě přišlo jako férový pro naučení se a pro zkoušení si, tak tam udělat něco podobného. Dobře, takže nějaká verze něčeho tam takhle... V podstatě tam není zpět, ale je to to, že můžeš tu trať zbořit a je to jako zpět, vrátí ti to žetonky, takže... A tráva vyroste časem. A... Tak. Tady to máš. Odpověď jak od nejlepšího politika. Hezky se z toho dostal. Adebzen, dočkáme se v poslední epoše současných a moderních rychlovaků a lokomotiv, nebo se skončí okolo roku 2000? Bude tam tak TŽVčko, není? To je před rokem 2000, ne? Tak. To už je poměrně TŽV. Starý. Něco podobného už tam máme třeba předchystaný, ale v podstatě Maglev? Já bych tam chtěl udělat maglevy monoraily.
A je to ještě otázka, jak blbě to bude vypadat třeba v případě vyhybek, protože ta jedna kolej, aby to neprojíždělo skrz jakoby tu druhou kolej, uvidím, no. To je ještě jako graficky jenom takový glitch prostě, aby to fungovalo. Nebo i to, že se monorail stavil nad terénem a pak ty železniční přejezdy, jestli úplně zakázat, nevím. Jedna otázka, která se týká i jakoby měst momentálně. Na té mapě, oni jsou celkem relativně malý, ty ještě doporučuješ hrát i na menších, pokud vím. Nebo už máte optimalizováno, že zvládáte velký ty plochy? Velký plochy zvládáme. Já si myslím, že ty města, viděl jsem mapu, která byla jedno velké město v podstatě. Protože tak, jak ta hra postupuje LXSem, my tam některé parametry ladíme. Jeden z těch je třeba rychlost růstu města, nebo i třeba podmínky toho růstu. A město se rozrůstá, pokud mu vozíte lidi, pokud mu vozíte poštu nebo třeba zboží. A v podstatě ten vliv tohle je nejenom modovatelný, ale zároveň i v průběhu vývoje se mění. A ty města teďka rostou výrazně pomalejc. A vy je musíte opravdu zásobovat, aby se rozrůstaly, ale není to otázka performance. Je to spíš otázka nějakého gameplaye, aby tam bylo kde stavět, aby furt bylo. Třeba ten dosah stanice není tak velký, takže abyste nemuseli jich stavět pět na jedno město a ty vlaky třeba sbírat odevšad. Prostě je to otázka, ale... No a s tím se váže ta otázka, až pokud tam budou tedy auta, respektive autobusy, předpokládáme. Jasně. Tak jak je to třeba s tramvajema? To jsou tramvaje, taky mašinky? Tramvaje tam nejsou a my je dělat nebudeme, ale jsou modovatelný. Jsou v podstatě... Takže je velká pravděpodobnost, že to někdo dodělá. Mohlo by to, nevím úplně z hlavy, jestli všechno pro tramvaje by tam šlo domodovat, ale mám pocit, že by to šlo. Tak tady máte nějaký odpověď na tohle. Bernie se ještě ptá, jestli tam bude něco tak šíleného jako japonské rychlovlaky. Oni chtějí, evidentně všichni chtějí něco šíleného pořád, takže ty na to jdeš jako celkem, mně se zdá jako rozumně, že vždycky chceš jako přidat takový ty klasický mašinky, normální, že jo, tyhle věci. A oni tam dějí nějakou šílenost, něco, co jede 1000 km za hodinu. Bude tam? Je pravda, že byl i tryskový vlak někdy v době už pomalu jako prvních, no, pokročilých párovek, tak už byl snad i nějaký takovýhle šílenosti. Mm-hmm. Já tam samozřejmě chci ty epické vlaky z celého světa a pokud se dostaneme k tomu monorailu Maglevu, tak tam se můžeme bavit skoro jedině o japonských vlakách a nějaký epický tam určitě přibudou. Jo, a Walking What nám zároveň říká takovou zajímavou věc. Ahoj, to je taky z vývojářského týmu. To je přímo Pavel, je přímo o kterým jsem mluvil. Ahoj. Dnes vyšel na experimentálu Build, kde lze stavět hromadně návěstidla. Tohle to je velký update teda. Já to vnímám jako maličký, protože ta fičura neobnášela týdny testování, ale spoustě lidem to zachrání spoustu šedých vlasů. A v podstatě, kdo chcete, brzo to bude na veřejným buildu, ale když si přepnete ve vlastnostech hry na experimentál, jakoby vzal se beta verze na experimentál, tak tam přibyla fičura umisťovat automaticky návěstidla jednosměrný po určitý vzdálenosti. Mělo by to fungovat perfektně. My tam přepnutí zatím nejsme. Je to několik hodin starý build, takže já jsem si úplně netrouf, ale... Jo, tady to ještě není, no. Tady to ještě není, ale... Tady jako my to nemáme tady, tak... Ale už si kdokoliv může na tu verzi přepnout. Pokud to nebude v nějaký situaci fungovat, napište mi a se pokusím to opravit. Já v podstatě na takovýhle feedback čekám, pokud je to rozbitý, tak mě dejte vědět, ale... Já jsem s tím spokojený, bude to super. Já to rozhodně vyzkouším. Tulda se ptá, škoda, že není... No, neptá, jo, ale to je spíš taky jako škoda, že není nultá epocha, kde by vlaky táhly koně. Což je, ale, aha, což by mohlo být dobré jako to, třeba na apríla, víš? Jako tady síduješ prostě ty... Ale mě vlastně... No, jedna... teď jsme dali něco skápl, Tulda. Jedna hráčka, těch je málo, jsou vzácné, jedna hráčka měla takový nápad, že by tam byla drezína. A ono v podstatě jak koně, tak drezína jsou jenom animované mašiny, tak jak já animuju všechny ty oje na těch parních mašinách, tak stejně tak můžu animovat člověka, který dělá jako houpe na jedné straně, na druhé straně, nebo ten kůň, který hýbe nohama. Takže šlo by to, engine to podporuje, v podstatě jakýkoliv mod by to už mohl obsahovat. Nevím, jestli my se k tomu dostaneme, mně se ten nápad líbí. Nějaký grafik umí koně třeba. Já si dokážu představit, takhle představte si třeba jenom mini kampaň nebo právě nějaký scénář, který by byl z období prostě těch mexických dolů, jak oni jako těžili zlato, že jo. Tam se právě taky přesně používali a western a víš co, převážely se vlaky, jakože převážely zlato a speciální dynamity, že jo. A
To je dobrý, že bys tam neměl třeba, navíc ještě, že bys tam neměl jako dobu dieselů, elektrik, ale dobu třeba hnědáků, bilošů prostě a teďka huculů třeba, že by měli menší máš tažnou epocha sílu. Máš epocha 0,1. Síla jeden kůň prostě. Prostě ty bys mohl prostě epochu 0-1, bys mohl rozložit jako fakt dohromady jako sub-epoch. Upgradeoval bys koně třeba na pivovarskýho. Jo, to je dobrý, hele. Možná nevíš, že si tady prostě pomohl k nějakému geniálnímu nápadu. Nějakému easter eggu. Ty různé raketové a koňské vlaky můžou být zajímavý event. Přemýšlel jsi o tom? No tak teď o tom přemýšlel, Trixly. Jak budou volní grafici, to jo, což se nestane asi raketové v příští. Raketové vlaky. Máťa má docela zajímavou otázku. Půjde do hry namodovat i prostředí? Například, jak by bylo možné postavit si v mašinkách českou trať? 3, 2, 1. Mašinky obsahují i editor, kde se dá... Dokonce ten editor obsahuje komplet mapu Evropy. Ale dá se z ní udělat výřez třeba České republiky, výšková mapa, včetně třeba masek, kde jsou lesy. Můžete si tam ale štětcema dokreslit Českou republiku, nebo klidně jedna z těch předpřipravených map je tuším Jižní Morava. Takže jde to dokonce, a to není ani modem, to je přímo už teďka obsažený ve hře, ale modem se dá změnit třeba textury terénu nebo generátor, že pak třeba můžeme časem přidat nějaký stolový hory a western, podobně jako i tohle se dá modovat. No. Takže poušť si můžeme udělat. To je dobrý. Tohle do budoucna, jako parádička. Zatím nebyl čas, ale... Icebox se ptá na takovou modernizační otázku. Opět je, ale asi už víme předem odpověď. Jo. Ale si, schválně jsem takový jako vědec. Vědma. Icebox 5958. Bude nějaký nástroj na jednodušší postavení dvojkolejky? Současné stavení dvou kolejí samostatně je prostorovo a časově nevýhodné. Pardon. Já jsem měl takový nápad, že by vlastně, když stavíš trať hnedka o políčko vedle už existující tratě, takže by ta jedna jí napodobila a vlastně jakoby se snapovala, přilepovala na ní automaticky, ale zatím jsem si nenašel čas na tuhle feature, uvidíme, jestli v průběhu toho Early Accessu k tomu dojde, ale mně se podobné zjednodušení líbí. Uvidíme. Uvidíme. Kolik dalších zjednodušení se tam ještě, jakoby z tvého pohledu by se ještě hodilo do hry? Určitě toho máš na to-do listu víc. Jo. Minimálně výměna mašin třeba automatizovaná nějakým způsobem. To je věc, o kterou si lidi hodně píšou. Že pak chceš třeba říct, že přijde ti nová mašina a ty chceš prostě označit, až budeš příště v depu, vyměnit tu mašinu za jinou. Jo, něco takového. Mhm. A další věc... je třeba seznam vlaků, který mají v routelistu tuhle stanici. Ku příkladu, aby tam šlo filtrovat víc, třeba ty seznamy vlaků, zastávek, deb a podobně, zatím jsou hodně jenom tak jako nastřelený a s tím plánuju ještě hodně. Mm-hmm. A třeba i řadit podle stáří, podle toho třeba stanice, podle toho, jak prosperují a podobně. Těch věcí tam je spousta, jako ta hra je v tomhle hodně, hodně early, řekněme, zatím. Transport Tycoon měl kromě jinýho? Já se ti fakt omlouvám, že to porovnáváme s tím Transport Tycoonem, ale... Jo, pojď do mě. Ne, to není právě vůbec proti tobě, nebo že bych chtěl evokovat, že tohle je kopie Transport Tycoonu. Není, už jsme tady řešili dneska, takže pro všichni nově příchozí, nebojte se, my neimplikujeme Indianem, jakože hej, ty jsi dobrý kopírák, ne, tak to není. Ale Transport Tycoon měl náhodné události, které se děly různým způsobem, byly tam noviny a byly tam věci, které se neustále jako měnily tu hratelnost, možná někdy až nepříjemně. Takže se ptá Don Salieri, budou tam náhodné eventy, jako třeba padlý strom na koleje, nebo třeba zachumelená trať a podobně, a když už jsem v tom, mění se zde počasí? V podstatě ty eventy, které měl Transport Tycoon, tak byly jenom subsidies, jakoby dotace, a pak tam byly katastrofy. Ano. Ta cesta, kterou jdeme my, je naopak obrovsky originální. Ty questy, které tam, my jim říkáme questy, tak jsou vlastně skriptované události, které tu hratelnost různě obměňují. Můžete třeba dostat za úkol s jedním konkrétním vlakem obět třeba 5 různých stanic, nebo dosáhnout nějaké rychlosti, nebo třeba vlastnit tolik a tolik rozšíření stanic, nebo cokoliv. Toho prostoru je tam ještě spousta a my vlastně s každým updatem doděláváme i další možnosti pro ty skripty, jaký další události se na tom dají dělat. A co se týče změny počasí, tak je tam změna ročních dob. Ta hra plynule přechází mezi 4 ročníma dobama, opadávají stromy, zachumeluje se terén. Zatím to není navázaný na hratelnost, ale nápady tam jsou skrze zase nějaký skript, a že třeba v zimě by něco nějak nefungovalo, třeba by tam byla budova, která
má nějaký postihy nebo naopak nějaký bonusy, nebo vlaky jezdily, nějaký vlaky pomalejc, jako tyhle možnosti tam jsou, zatím tam nejsou implementovaný, ale můžeme si s tím hrát, zatím je to grafická tak nějak zpříjemňující feature. Například hodně vláčkařů určitě to staví i jenom jako relaxační činnost. Neženou se za questy, neženou se za nějakými dotacemi v té hře a tyhle ty věci, ale spíš za žetony, ale spíš si chtějí prostě postavit vláčkoviště a pak si tam jezdit. A z prvního pohledu by možná to počasí mohlo taky působit velmi dobře, ne? To znamená, že kdyby byla vánice, tak by si projeli ve vagónu, že by si sedli a koukali z okna, jak jedou ve virtuálu. Tohle obnáší dvě featurey, které tam mám rozpracované. Jedna z nich jsou skla. Mm-hmm. Ono je dvánicí, bez skel je dost nepříjemný i tím deštěm. A druhá věc je... Jistě. Druhá věc je, že vlastně teďka tam ty čtyři roční doby jsou udělané jako hezký počasí, dá se říct. I hezká zima, hezký podzim. Mm-hmm. A je takový nápad udělat třeba alternativu ke každý roční době, která bude mít trošku jinak nastavený barvy a bude tam i třeba ten efekt padajícího deště nebo padajícího sněhu. Já shodou okolností jsem dělal déšť jak pro sérii her Mafie, tak pro DayZ, takže měl bych snad být schopný to napsat i pro mašinky. Časem bych to tam chtěl určitě přidat. Super, takže počasí se evidentně možná dočkáme. Možná, no. Tak jestli jako... Spousta práce. Je to taky na konci toho to-do listu, nebo je to něco, co bys chtěl? Já jakož jsem pracoval veškerý můj profesionální život jako grafický programátor nebo engine programátor, ale hodně přes grafiku, tak tohle je taková moje obsese, abych na té grafice dělal furt, ale právě se snažím dělat i na těch herních fičurách. Takže v mašinkách vám sice postupně vyrůstá tráva a postupně se zachumilují nové věci, ale zase jsem si musel říct dost a věnovat se něčemu, co dělá tu gameplay. Jak vnímáš konkurenci? Je tady hodně otázek od více lidí, kteří se ptají například Rise of Industry, Railway Empire, samozřejmě teď není ani potřeba mluvit o Transport Iconu, protože ten je free, pokud se nemýlím. To znamená, ale spíše těch novějších her. Objevilo se víc her, který jako za poslední rok se snaží taky dělat ten tykon nějak podle sebe. Jak tohle to ovlivňuje mašinky? Je to nádherná otázka, děkuji za ní, protože my jsme třeba nějakým způsobem se dostali do kontaktu ať už s vývojářem právě jedním z vývojářů Train Feveru, Transport Feveru, tak novějc i s vývojářem třeba toho Train Valley. A v podstatě máme takový názor, že každý na to jdeme trošku jinou cestou. Dohromady si nekonkurujeme a dá se říct, že tím přilákáváme si navzájem hráče. A ono je to vidět i třeba na prodejích. Když teďka v únoru vyšel Railway Empire, tak to pomohlo i prodejům mašinek. A v podstatě to, že více lidí hraje tyhle hry, třeba jim tam něco nesedí, nebo už to dohráli, nebo se toho nabažili, jdou se podívat na jinou podobnou hru. Navíc tým jim to pak nabízí v těch doporučených hrách. Takže my to vnímáme jako symbiózu, jako prima ekosystém, kde... Vy si půjčujete hráče? My si přeposíláváme. Já ti nějak nevěřím s tím, že to je takhle míru milovný. Jako, jak to funguje? Jako postrát se... Tak přeci ty jsi hrdý na svoje hráče, ne? Ne. Takže když tě vezme Fever... Není to, že by je vzal, jako je to o tom, že pokud ty máš nějaký hráče, tak je ta hra třeba baví, ale to, že jdou vyzkoušet jinou hru, není na škodu. Jako pokud tam najdou třeba nápad, který jim chybí ve tvý hře, napíšou ti to a ty máš třeba prostor to zapracovat nebo zvážit, jako ono to je přínosný i třeba tímhle směrem. Jo, jako já to vnímám pozitivně, doufám, že mě z toho nikdo nevyvede, že by přišla nějaká drsná konkurence, která by o mašinkách zašla kydat špínu, ale zatím se to nestalo. Ne, a to snad, ne, naopak jo. Se stalo, že třeba i na stránkách Transport Feveru na sociální skupině proběhly nějaký let's play mašinek a je to nějakým způsobem to jako čest. Fungující. Jo, hodně jo. Jako, že když tady máme válku teď Battle Royale her samozřejmě, tak je hrozně vtipný sledovat, jak se chovají vývojáři těle těch her. Ty do sebe většinou kopou, dělají jako, že neexistuje ta druhá Battle Royale hra, jasně. Že jich je samozřejmě nejlepší, nejstabilnější, nejvíc lootboxovatější a tak dále. Tak. Možná to souvisí i s cílovkou, protože třeba mašinky hrajou, ať už, já už jsem viděl šestiletý kluky, který to hrajou, ale v podstatě to hrajou, a máme jednoho hráče 70letýho, určitě tam bude někdo starší. A v podstatě majorita jsou tatínkové s dětma třeba, s klukama, že to hrajou spolu. A ty tatínkové prostě nejsou vyloženě a priorně zlí, soutěživí, nepřejícní. To jsou prostě lidi, kteří si rádi koupí třeba obě ty hry a věnují se jim třeba, nebo mají... Ta komunita je strašně zdravá z mého pohledu. Je to super. To přejeme samozřejmě, to je dobrý. Jedna
otázka, kromě, pojďme trochu taky od mašinek, jaký jiný hry hraješ? Jseš ještě vůbec hráč? Minimálně. Je to smutný, ale já bych třeba měl dělat research svým způsobem, zapnout si nějaký večer jinou hru, ale já jsem třeba poslední hra, kterou jsem hrál, a já všem těm hrám, i když třeba dostanu zdarma klíč, protože třeba s těma vývojářem asi nějak potkáme, tak poslední hra, který jsem věnoval tu hodinu, byla Sensuous Sacrifice, Hellblade. Nádherná hra, já to úplně obdivu, ale totálně absolutně není vhodná pro nějaký research, ale zároveň je to jediná mozváčku to nenajdeš, ale já v podstatě nehraju hry, jako ono je to smutný, měl bych, ale já jako mě baví ten vývoj, mě prostě já se do toho vždycky ponořím a je to hrozně. Ne, já se nabíjící, na to neptám, takže jako abych tě zesměšnil, že jako ne, podívejte na něj, nehraje hry, ale spíš o tom, že vlastně to chceme přiblížit i hráčům taky, že vývojáři dělat tu hru není jednoduchá práce. Tak ty se samozřejmě musíš věnovat ještě ke všemu. Rodině, ne jako řada singles vývojářů. Můžu, ty můžu, to jako cože? Já v podstatě můžu, to je ta výhoda. Ty jako můžeš. To je to ještě největší. Jo, dobrý. Někdo si to umí zařídit. Ne, je to super. To je fakt super. Jakub G se chytnul samozřejmě toho mýho, ale mašinky Battle Royale, ne? Žádnej? Nic? Ne. Škoda. Asi bys že bys tam jel vlakem a musel bys si vybírat výhybku a postupně by se ti zmenšovala mapa. No. Nebo rozsvěcili červeně návěstidla. Ideálně v tom multiplayeru, že jo? Jo, že by odpadávali. Aby si nesrazil, že obsadíš ten blok a tomu skočí červená, zastaví a za ním už jede ta mapa. Už čeká, na góry. Až vyjedeš, aby tam teda mohl vyjet a už ho to hrnet. Jo. A hru samozřejmě vyhraje jenom malinká mašinka s jedním vagónkem, který dojede do prostředka. Ale šlo by to naskriptovat, teď mě napadá. Dost možná. Dá se prosím tě naskriptovat i to, že bys jako na začátku s tou mašinkou vyskočil z jiného letadla a dopadl kamkoliv jako na začátek, tam si dá tu kolej pod sebe a jec prostě, to by bylo hustý. Takže to by bylo dobrý, no. Až tam budou ty letadla, tak možná budem schazovat mašinky. Teď někdo chytne za slovo. Tyjo. Pak použít prostě ty asety a dobrý. No. Jako minimálně by to byl dobrý aprílový trailer. Jako mašinky na úvod Battle Royale prostě. To je dobrý, to je play now. Tam prostě vyskočí z toho letadla ta mašinka a ču a dopadne prostě. To ale taky nemá žádná jiná vláčková hrát. Nemá, no. Můžeš být díra na trhu. Hej, tady jsme za tu hodinu a jsme jako vymysleli hromadu jako věcí. Já doufám, že to někdo píše, tyjo, nebo z záznamu to pak musím. Budeš to mít vždycky v záznamu, archivu. Takže dobrý. Akorát blbý, že pokud se na to dívá i konkurence, která to asi nerozumí česky, ale pokud to přeloží YouTube a udělá titulky, tak pacha. Ono to, někdy to trvá měsíce a někdy jenom 3 dny, 4, někdy rovnou se to překládá. To jsi mě připomněl, chystá se update do Transport Feveru, kde už se vlaky nebudou otáčet a budou couvat jako v mašinkách. Ty děláš reklamu? Jakože? Jo, ne, Transport Fever, dobrý! To je ta symbioza právě, ale to se mi líbí, že v podstatě to je takový ocenění toho našeho nápadu, nebo toho nápadu, že teda byl fakt dobrý, že i jiný hry ho přebírají. Nebo třeba to, že mašinky vidějí do tunelu. Že třeba Transport Feveru po vydání, když jste se blížili k tunelu, tak tam byla černá zeď a zajeli jste prostě do tmy a pak jste viděli ten tunel třeba vevnitř, protože ten terén vyříznout není jako z hlediska toho renderingu úplně jednoduchá věc, ale mašinky to měly a dokonce jsem se potkal s vývojářema a někdo jiný tam byl u toho a dělal si z toho legraci a Transport Fever to pak v jednom updateu měl, takže jo, to je prostě super, jako práci inspirace. Tohle se děje čím dál víc, samozřejmě ty vývojáři si mezi sebou i sdílej věci, jak dělat nějaké věci, obzvlášť se to tedy děje ve firmách, které spolu sdílí jakoby nějakým způsobem ekonomický jakoby subjekt, takže například teďkon Call of Duty, Black Ops, ta nejnovější, má Play of the Games Overwatch. Nebo něco na způsob Play of the Game. Jestli víte, co to je, tak prostě taky jakoby okopírovali de facto. A funguje to. Funguje, to. Když to funguje. Tak jo. Je tady otázka od Matias Beranek. Máš nějaké známé, kteří vaší hru hrají a vy znáte jejich názor? Řekl vám někdo z nich upřímně, že se mu ta hra nelíbí? Zažil si kritiku drsnou, jako že by někdo řekl, hele, Honzo to zpřehnal. Ta asi mašinka prostě couvá. To teda ne. Jo, naživo se mě to stalo. Fakt? A bylo to hrozně, hrozně podnětný, hrozně kreativní. Teď
Neměl bych možná jmenovat, ale v podstatě já jsem za to hrozně vděčný. Stalo se to na jedné z konferencí, kde jsem se potkal s jedním vývojářem, dobře, tak toho nebudu jmenovat, protože se teďka asi nespoň... Pavel Michovský, jo, dobrý. Toliko k nejmenování. S 11 Bits z polského studia. Mm-hmm. A pak jsem právě spolu s ním tam byl, tuším, Michal Kovařík z Factoria. A jelikož třeba pokládání kolejí v mašinkách je teďka asi 8. verze. Já jsem neustále prototypoval, aby to bylo co nejintuitivnější, aby to fungovalo. A v podstatě oni potkali, řekněme, tu 7. verzi, která prostě ještě nebyla úplně jako zábavná, přesto měla nějaký mouchy a v podstatě oba dva to nějakým způsobem jakoby hrozně skritizovali. Ale to bylo naživo, to bylo super. Seděli u toho, hráli to a říkali, ne, to nemůžeš prostě dovolit hráčovi, aby postavil nevalidní trať, aby tam ten vlak neprojel. To nesmíš. Prostě jakmile začne od konce tratě táhnout, už to musí dávat smysl. Zakaž mu dělat prostě. No a já jsem si uvědomil, že vlastně hráči, který znají OpenTTD, tak staví takový ty lomený zatáčky. Jo. 45 stupňů. Ano. A to dřív v mašinkách šlo. Ano. Teď už to nejde, protože právě lidi zavřeli všechny tutoriály, řekli, je, OpenTTD znám a hnedka to začali stavět a ten vlak se pak zastavil, otočil zpátky, protože tam nešlo pokračovat. Jasně. A to bylo přesně, co oni mě vlastně skritizovali a bylo to tak silný, že jsem si říkal, doprčit, tyjo, že já jsem s tím tady vůbec vylez, protože fakt jako byl to fakt jako pocit, tyjo, mají pravdu, jako fakt jsem si to neuvědomil, ale to je to, že do něčeho koukáš 8 let třeba. A já jsem pak šel, upravil jsem to a najednou je to perfektní a úplně si to sedlo. Jako i na tom pokládání trati ještě je nějaká práce, ale třeba tahle ta feature tomu strašně pomohla a já jsem za to hrozně vděčný. Takže vyloženě kolegové de facto, jo? Programátoři a obecně herní designéři přišli, skritizovali a ty jsi řekl OK. Jo, a udělal jsi to lepší. A udělal jsem to lepší a bez toho bych to neudělal. Takže... Ale stalo se ti někdy, že někdo zaútočil úplně, jakože, že bys měl někde v komentářích Ježíš mašinky, to je kravina z Česka, nebo Ježíš Maria, ta fyzika je hrozná, nebo... To se stává třeba na Steamu. Když dá někdo palec dolů, tak to často komentuje. Nemáme jich tolik, máme teďka přes 90% pozitivních ohlasů. Super. Takže je to úplně neuvěřitelně pozitivní, ale přesto tam najdou lidi, kteří třeba řeknou, že je to fakt jako špatný. Fakt špatný a třeba tam vypíšou, že tam nejsou, nevím, teď si nespomenul, třeba, že tam není ta fyzika, že se třeba neroztrhnou vagóny cestou do kopce, že tam není únava materiálu, spojů mezi vagónama a podobné věci. Já třeba mám tu vizi udělat zábavnou deskovku a to jde prostě před vším, mm-hmm. před simulací. Pokud to jde udělat věrohodně, tak to udělám věrohodně, ale prostě pokud bych se měl rozhodnout. Takže jo, ale stává se to, občas lidi napíšou. Ty recenze jsou jakoby jasný, ne? To máš vždycky, nedá se to ovládat, je to hrozný, hrozná grafika, hráno 1050 hodin. A je to tak? Jako jsou takový lidi, kdy... Většina to tak co, je, no. Ne, co, jak podíváš, mám spoustu hodin a nedokážu hrát už ani minutu a tam naposledy hráno včera 32 hodin prostě. Stalo se mi to po nějakým špatným updateu, když jsem třeba něco rozbil. Tak a upravil jsem to během 6 hodin a za těch 6 hodin mě tam třeba dva lidi dali jeden dokonce refund. Ten to měl čerstvě a napsal teda, že palec dolů, že je to úplně sračka, ale to chápu, protože nevěděl, že to je třeba čerstvý a brzo se to opraví. Ale pak jeden, který měl nahraný 100-200 hodin a prostě řekl, ta hra jde do kytek, teď ten update to celý rozbil. Už to není co bejvalo. Už to není co bejvalo. Ale já to beru, protože v podstatě, jo. Pokud třeba ta feature v mý hlavě funguje, ale nefunguje v té hře, tak prostě není chyba toho hráče, že jo? Je to chyba buď moje, že jsem tu hru nevysvětlil, anebo opravdu ta feature je špatná, takže já se vždycky snažím to brát vážně. Ty lidi, i když tu hru neznají a dají palec dolů, tak ale byla moje chyba, že jsem jim to dost nepředstavil třeba. Dá se tedy i z tohohle hlediska, kam ti vlastně lidi a hráči, třeba i pokud teď se někdo rozhodnul koupit mašinky, vyzkoušet, najde něco, co by se mělo zlepšit, nebo má nějaký nápad, kam to má poslat, kromě Steam diskuzí, které jsou teda evidentní, kde jasně. Jsou palce dolů, tak před palcem dolů. Buď to do mailu na info@mashinky.com, mashinky.com, ale dá se to napsat na Discord ideálně, protože tam dokážou na to lidi reagovat, kteří už to třeba znají. Mm-hmm. Pokud ta feature vysloveně tam je nějako skrytá, tak mě dají vědět, že to je neintuitivní, ale zároveň mu poradí, kde ji najít. Nebo třeba i do diskuzí na Steamu klasicky. Nejenom k těm palcům nahoru a dolů, ale do diskuzí. To je lepší, protože tam jim neodpovídám jenom já a třeba jim dokáže někdo odpovědět fundovaně. No tak jo. A my se blížíme do poslední dvou minutky, takže můžete mi vysvětlit, co to právě teď Gilu dělá. To je základ. Říká kruhový objezd, což Gilu nemá mikrofon, což je škoda, že nás nemůže provést, ale tak jakoby, co teda
tam dělá, možná dokážeme to okomentovat. Můžeš nám nějak ukázat, co jsi teda udělal za tu hodinu a něco. Tohle ten most je boží. Jede ti tam někde vlak, nebo zatím stavíš? Vlaky jezdí tady. Vlaky jezdí, jo, teda. Tady jste, jsou zaseklí, tak jde ignorovat. Chybí ti návěstidlo na té spojce mezi těma tratěma, protože uvnitř ta křižovatka je jeden jediný blok a na něm ještě stojí zadek toho a ještě mezi těma paralelníma tratěma tam, někam bych to švihnul, super. No, už ti to jede. Ale zasekli se někde ještě dál, člověče. Ještě máš tamhle, tady máš stejný problém. Tady je stejný problém, no. Tam si dokonce ten vlak překáží sám sobě, nebo? Ne. Jedna z těch pomocných feature, kterou bych tam chtěl, je i nějaká vizualizace těchto bloků, abys viděl barevně odlišeně, kam až ten blok sahá a dokázal... Klikni na start. Jak to má přesýpací hodiny, tak on třeba nedokáže najít trasu. Když mu klikneš znova na ten start, tak on se rozjede a začne to ověřovat až u dalšího návěstidla. A ty přesýpací hodiny, to je zase jedna z novějších feature. Vlak, když nedokáže najít trasu, tak ji netipuje, nesnaží se aspoň přiblížit, ale zastaví, dá ti vědět. A pokud ta trasa vznikne, tak ten vlak se sám rozjede. Ty přesýpací hodiny znamená, že jenom vyčkává a ověřuje si každou chvilku, jestli už tu trasu najde. A ono jde o to, že Gelu neměl dodělanou tady trať, takže oni vlastně asi nevěděli, jo, že mají tady jet. Ano, když nemáš dodělanou, tak u první vyhybky zastavej a počkej, až ji doděláš. No dobrý zase. Svoklý hodný vlač. Jo, ono, je to docela chytrý. Že si řekneš jako, hej, možná bys tady mohl počkat a neroz... Ono je to lepší, než se tam hned za rohem. Srazit, přesně. Nebo kdyby vyjel, že jo, prostě jede, prostě ten vlak se rozjede a tady by měla být kolej a není, jedu dál, nebrzdím, třeba to stihne postavit. To jsem dělal jako malej s tou modelou železnicí, že jsem si pustil vlak a stavil před ním. A to jsem koukal, není tahleto česká nějaká hra, jako by byl to, jo, myslím, pro tebě, že jede vlak a ty musíš stavět hrozně rychle před ním koleje a on neustále zrychluje. Od je to dělaný jako endless run. Jo. A to vypadalo dobře. Jako, to je super. Tak nevím, jestli to už vyšlo, nebo jestli to je alfa, nebo jestli to je něco to, prostě bokem, ale nevím ani, jak se to jmenuje. To by nám Kuba asi napsal do chatu, kdyby to sledoval, ale mám pocit, že už to bylo venku. Jo. On pokračoval na těch hradech. To je stejný autor, takže... Aha. To zase já nevím. Ty znáš ty výváře trošku víc. No. Já jsem pořád... Je to malý rybník. Takový malinký, jako v tom. Ale. Všichni známe tebe, to je důležitý. To je zvláštní, ne? I po budváre, kde se mašinky kupovat i mimo Steam, třeba u vás na webu, abych třeba víc podpořil vývoj? Výborný dotaz na webu mašinky.com. Jdou koupit, je tam přímo widget od Humble a v podstatě tam největší procento z toho výdělku jde mně. Ta cena je stejná jako na Steamu, tam jsem to možná mohl trochu zlevnit, ale řekněme, že ta cenová politika i s ostatníma distributorama je všude jednotná. Mm-hmm. Dají se koupit i přímo na Humble a pak už jenom Steam, no. Ale dají se koupit i v kamenných obchodech, tuším. No a z hlediska toho, oni tady jakoby jako se ptá a říká, jako, aby vás nejvíc podpořili, tak je jasný, že to je ten Humble, ale to je pořád jako skrz procesor nějaký, jako někoho, kdo za vás řeší ty platby a pak máme je posíla. A teď dokážeš jako vysvětlit, nebo já můžu jako říct z naší vlastní zkušenosti, že vlastně největší pomoc je svým způsobem ten Steam i Humble, i když přijdeme o určitý procenta. Klidně mi to vyvrať, ale jakoby to, co jinak musíte jako vývojář zařizovat, když si to prodáváte na vlastní brdo, na vlastních stránkách, ta administrativa, účetnictví, který k tomu je, je o dost náročnější, než když prostě si vezme s tím prostě ten cut, který tam je. Je to o hodně. Tam ze začátku byly pokusy, že lidé mě třeba, a nevím, jestli tam mám pořád, ale měl jsem nějaký, nemám, myslím, donate tlačítko přímo na stránkách. Oni mě třeba poslali částku i vyšší, než má ta hra, abych jim poslal zpátky klíč. Ale jakoby já jsem se tomuhle vždycky vyhýbal, protože ono to opravdu není jako čistý a je to prostě problém, je to černý trh. Já bych musel, pokud je to třeba Čech, tak tam se to ještě dá zařídit, ale jako nevybízím k tomu lidi, lepší je, když si to prostě koupí oficiálně. Určitě ta režie, která je na to nabalená, když bych to prodával sám, tak je prostě větší. Bohužel. Takhle to je. A poslední otázka. Můžeš, Honzo, nám prozradit, pokud to není extra tajný. Kolik kusů her se zhruba prodalo do dnešního dne? Dokud byl ještě Steam Spy, tak hlásil cirka 13 000 hráčů plus minus accountu. A nevím, jak je toto číslo reálné. Můžeš nám aspoň říct, je reálné? Já zrovna teďka, když vyšla čtvrtá epocha, tak já to samozřejmě kontroluji každý den.
Ne, je to číslo... Je ta to... epocha zlepšila tohleto? Já právě vidět... sleduju, ty prodeje nějakým způsobem stouply, ale daleko víc stoupl počet aktivních hráčů, takže daleko víc než nově koupených her, tak je lidi, kteří se k tomu vrátili třeba po půl roce, což je úžasný a s tomu mám obrovskou radost, že lidi, kteří už třeba byli omrzený tím, kteří už třeba byli přesycený tím, co tam bylo, tak najednou zase v tom nacházejí nový challenge. Ale... takže aktivních hráčů obrovsky přibylo a když se vrátím k té otázce, tak ten počet prodaných kusů, teďka jsme přes 40 000 kusů. Gratulace, to je dobrý úspěch. Jo, je to úžasný. Early Access hru je to opravdu velmi dobrá věc. Je to o 39 000 víc, než jsem čekal. To je vždycky dobrý, jako, že když se pak podíváš, jako, ne, prosím, tak to je dobrý. Jo, je to super. Tak jo, Honzo, děkujeme moc, že jsi přišel. Já děkuju. A takhle takový dálky. On přijel z Brna, že jo? Nebo? Ale vlakem, to je hned. Z Brna, to jsme daleko. A prostě udělal si náš čas. A teď zase bude muset jet zpátky vlakem. I když tobě to teda nedělá problém vlak. Ne. To je dobrý. Tak třeba pojedeš pak nějakým luxusním a přidáš ho do hry. Teda doufáme. Doufám taky. Držíme palce do dalších epoch. Děkuju. Tobě i tvému týmu. Pro více informací stránky mašinky.com. Jo. A na Steamu samozřejmě je stále hra v Early Accessu. A snad se uvidíme zase brzy, ne? Až bude vyjde třeba Epocha 12, nebo teda 7, ale až vyjde ta 12. Hyperloop. Ideálně ta točna profilu, prosím. Tak, objednávka přijatá. Tak doufám, že zase uvidíme. Já moc děkuju za pozvání, děkuju za pozornost a doufám, že mašinky budou bavit ještě. Mějte krásný večer a nezapomeňte se dívat dál na Indiana, dát odebírat nebo like na tohle video. Zítra na vás čekají další recenze a rozhovory a máme to fakt hodně následující týden, takže máte se na co těšit. Tak jo, a příští týden bude Showtime. Další, se mnou a s Geluem. Tak jo, super. Mějte se. Ahoj. Ahoj.